Vítám, dámy a pánové. Já vás vítám u nového videa. A dnes tam, budeme hrát Minecraft otevřela můj svět, jenom můj na semana. Víte, to se pojuju na semana svět. No a to je můj svět. Úplně jako. Já jsem zapomněl, nedá. Teď jsem se velký lasnica, tak jsem se vám zapomněl to. Chápata co? Lachajta. Já jsem tam jenom spal a tady mám paspal. A to jsem si udělal, ale měla chlát. Tady to bylo, vy tam do domu, já jsem si tam dal matou. A dívejte na můj stat. Normální. Tady mám diamantový, enchant, štít, zelený vybalní, kdyby se tady kdyby jsem umřel, tady mám diamantový, jakýsi a zelený boty, ty jsou nejvíce důležitý z Almaru, A tady je taky důležitý. Boto. Wat zullen we er buiten? To was dat. Máme tady. Máme to schody. Tak, uděláme tady. A to moc. Teď uděláme to nejlepší. Tady to. Tak. Položíme to sám. Jas. Fungují to. Tak. No tak tady to funguje. To tam můžeme zbořit. Už mám napad. Mami! Co? Já... Nezasínaj. A vám to zůstět a to nosit všechno. Teď to bych jsem dal pět. Jsem na časové ryby. A pasaj. Tak funguje skvěle. Takže ten tady máme důležitý věci a to nám mluví a já mám tady nutost. To si ho chci psat a proto jsem si ji tady nechal. Mám se ochočit mají pejsta. To tady naházat. Já vás. Aj, tam neumřel, snad 100 tam jsem mi nabil. Já to zda pána, já jsem tady potřeboval udělat to stát, já tady jsem byl, já jsem se tady zapomněl jídlo. A ty drmy. Čechaby, necta. Takže jsem. No to, já si to tam zahrávat. OK. Jenom. O mě najde.